Dobrý den, já se jmenuji Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videotypu, který je třetím dílem typů na anglickou výslovnost. Účelem těchto typů je pomoci vám být si jistější v anglické výslovnosti, nechybovat v ní a moci se spolehnout na to, že skutečně víte, jak se to čte. Dnes se podíváme na spojení písmenek dvojité V a R. Pokud je dvojité V a R za sebou, tak se pozor, nikdy nečte dvojité V. Pojďme se podívat na nějaká příkladová slova. Prvním slovem je slovo write. Write znamená psát. Nečte se jako write, ale jako write. Čte se tedy v podstatě úplně stejně jako write, které se píše takto, ale znamená jezdit. Třeba na koni nebo na kole. Takže pozor, ale je to jiné. Write je psát a write je jezdit. Avšak toto write se píše s dvojitým V. Pojďme na další příkladové slovo. Tím je slovo wrong. Wrong znamená špatný nebo chybný. Dvojité V se před R zase nečte a z prvního typu na anglickou výslovnost už jistě víte, že G se také nečte, pokud je za N, což tady přesně je. A proto se toto slovo vůbec nečte jako wrong, ale jako wrong. Tedy je to docela skrouhnuté. Pojďme na další slovo. Toto slovo je wrap. Wrap znamená něco balit. Dvojité V se zase před R nečte. Takže wrap, ne wrap. Pojďme se to projít ještě jednou. A nezapomeňte, že dvojité V se před R nikdy v angličtině nečte. Takže slovo write je psát. Wrong je špatný a wrap je balit. Toť příkladová slova k našemu spojení dvojité V a R a vy už teď jistě v tomto spojení chybovat nebudete a budete jenom zářit. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videotypu, který bude již čtvrtým typem na anglickou výslovnost a jistě vám zase trošku pomůže. Mějte se krásně. Naschledanou.